Čau všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se podíváme na takovou malou sadu, je to na čištění krátkých střelných zbraní. Celkem to máme vlastně na 4 ráže, no jdeme se na to podívat. Tohle to malý pouzdro je tvrzený, což je super, jelikož když nám to někde spadne, tak se nemusíme bát o obsah. A dílka je, dejme tomu, nějakých 14 cm, šířka je 10 cm, výška asi 5 cm. Můžeme se do něj podívat, pomocí takového pěkného zipu to otevřeme. No a uvnitř už na nás čeká vlastně kompletní sada na čištění krátkých střelných zbraní, jak už jsem říkal. Líbí se mi, že to je vlastně v takhle malém balení, jelikož to můžete dát klidně do své střelecké brašny a vůbec to nezabere mnoho místa. Zároveň to je super, jelikož to může být samozřejmě špinavý uvnitř, tak je super, že to dá takhle zavřít a fakt se o to musíte bát, může vám to spadnout úplně bez problémů. Uvnitř bychom tady našli celkem 4 kartáčky, tyhle ty pěkný měděný kartáčky, pak tady máme nahoře 4 protahovací trny, vlastně o stejných velikostech, a pak tady máme 2 tyhle ty protahováky, jeden na větší ráže, jeden na menší ráže. No, mluvíme o rážích, jaký tady vlastně máme. Tyhle ty kartáčky jsou uložený v takovémhle pěkným caseu, který je samozřejmě ohebnej, odolný vůči olejům, všem rozpouštědlům, takže se nemusíte bát, že by to někde začalo časem opotřebovávat. Máme tady 45, máme tady 40, máme tady 357, což je vlastně 9, to znamená 2 ráže, a hned konc pod tím máme 22. Takže za mě vlastně jako víceméně všechny ty hlavní ráže, které se u nás v České republice střílejí. Nejvíc pochopitelně asi 9, potom ten zbytek a 22 je taková sranda a dá se s tím střílet poměrně pěkně, užít sranda, jelikož je to samozřejmě levný střelivo. Potom tady máme tedy tyhle 2 protahováky a ty trny, jak už jsem říkal. Kdybyste chtěli, to si klidně můžete vzít, tady rozepnout, vytáhnout ven, někde položit úplně bez problémů, a nahoře, respektive pod tím, máme sadu 50 ubrousků, takových těch protahováků, který nám potom vlastně čistějí tu hlaveň. Na začátku nám ji vlastně nalubrikují, nebo respektive dají tam to rozpouštědlo, aby to všechno pěkně povolilo, a pak to tím hezky vytřeme úplně do sucha. Kromě těch věcí tady máme vlastně ten T-handle, kterým tu budeme protahovat, to si ukážeme za chviličku, a máme tady 2 takovýhle pěkný, lehký, ale velice odolný tyčinky, kterými si můžeme nastavovat tu délku. No, pojďme se na to podívat, já si vytáhnu ten handle, plus ty 2 tyčinky, dohromady mají zhruba nějakých 9 palců, což je 22 cm, něco takového. Myslím si, že to úplně bohatě stačí na většinu našich krátkých střelných zbraní samozřejmě. Líbí se mi, že to můžeme sice takhle spojit, ale zároveň to klidně můžeme používat i samostatně, například nějaký opravdu krátký, hlavně kdybychom měli. A co je super, tak ta první tyčinka je tady vlastně nezávislé rotačně volná, což znamená, že my to vlastně na sebe nasadíme, tuhle tu dáme jako první, dáme to do toho téčka a můžeme úplně v pohodě protahovat. Samozřejmě musíme si tam dát ještě ten kartáček jako takovej. No a když to vlastně budeme protahovat tou hlavní, tak to drážkování bude díky tomu volné části krásně točit s tím kartáčkem, jak potřebujeme, až to dostane opravdu všude, hezky to projede tou hlavní, a pak to samozřejmě jenom vyčistíme. Na konci toho čištění to vždycky jenom vezmeme, zaklapneme, zavřeme a můžeme se to v pohodě dát do trezoru, střelecké brašny nebo nějaký svojí dílny, pěkně nám to tam bude ležet a nemusíme se vůbec bát, že by se to nějakým způsobem poškodilo nebo že nám to někde spadlo a byl by s tím nějaký problém. No, já vám děkuji za pozornost. Pokud by vás tato sada zaujala, nezapomeňte se podívat dolů do popisku našeho videa. Najdete tam vlastně odkaz k nám na stránky, tam toho je mnohem víc o společnosti Real Avid, takže se na to klidně podívejte. Mějte se krásně, děkuji za pozornost a u dalšího videa se na vás budu těšit. Takže čau.